A Jakub Janda na to jde hned teď. Stylově byl také v kvalifikaci výborný. Jakub Janda tady vyhrál 5 let zpátky. Teď jeho první kolo, Jakub Janda, dobře, dobře. Výborný začátek Jakuba Jandy, možná trošku problém na dopadu, ale jinak 137 metrů, vynikající skok na úvod. Budou tam odečty za vítr, který foukal proti, ale ta vzdálenost je vynikající. O půl metru dál ještě než Roman Koudelka. A Jakub Janda potvrdil ten svůj skok z kvalifikace. Z těch 5 skoků tedy určitě trojice hodně kvalitní. Jakub Janda je 5. Je na tom lépe o 2 body a 2 desetiny než Roman.